Kapitánův deník. Vlivem neznámé anomálie jsme se dostali o 100 let do minulosti. Do doby, kdy byla Federace ve válce s Klingony. I naše loď tady málem podlehla útoku. Díky vyspělejším zbraním jsme vyvázli. Nyní na oběžné dráze plynného obra dokončujeme opravy. Jeho radiace nás činí pro klingonské senzory neviditelné. Zbývá však vyřešit 2 otázky. Proč tu jsme? A hlavně, jak se dostat zpět domů. To není možný. Sedím tu už hodiny a na nic jsem nepřišla. To je beznadějný. To vypadá, že se nedostaneme zpět. Ano, dále. Omlouvám se, že ruším, kapitáne. Mám výsledky té počítačové analýzy. V pořádku, komandére. Posaďte se. Co jste zjistil? Analyzoval jsem interference klingonského maskování a vzhledem k strategii jejich útoku se mi podařilo najít vzorec. Nyní po úpravě našich senzorů budeme schopni zachytit každou maskovanou loď v našem blízkém okolí. To je dobrá zpráva. Konečně se někam pohneme. Už žádné překvapení ze stran Klingonů. A co ta anomálie? Doufám, že aspoň vy jste něco zjistil. Vzhledem k poškození hlavní senzorické antény nemáme dostatek dat. Víme, jak ochránit naše systémy, víme, jak tu anomálii detekovat, ale to je bohužel vše. To je vše? Chcete říct, že ji nenajdeme? No to nemyslíte vážně. Já nehodlám zůstat v 23. století. To je snad zlej sen. Omlouvám se, kapitáne. Vzhledem k poškození hlavní senzorické antény nemáme momentálně způsob, jak anomálii detekovat, ani jak ji uměle vyvolat. Jinými slovy, nevíme, kde se nachází. Ani jak ty podmínky napodobit. Takže se domů skutečně nevrátíme. Vstupte. Elizabeth, opravy se chýlí ke konci. Senzory a deflektor už pracují, i trhliny jsou zajištěny. Za pár minut budeme plně funkční. To ráda slyším. Díky, Edgeriach. Přisedni si. Jak to s námi vypadá? Dostaneme se domů, že? Právě jsme s komandérem zjistili, že není způsob, jak nás vrátit zpět. Takže onu pověstnou válku s Klingony uvidíme osobně. To je dost zlé. Touto dobou byl veden útok na základnu Omega a byla téměř zničena. Nepokusíme se aspoň pomoci. Kapitáne, to by znamenalo závažné porušení hlavní časové směrnice. To nemohu doporučit. Nad tím jsem nepřemýšlela. Četla jsem, jaké byly při útoku ztráty, ale je pravda, že s naší technikou bychom mohli průběh války, řekněme, trochu pozměnit. To je zajímavý nápad, kapitáne, ale prosím uvědomte si, že cokoliv uděláme zde, bude mít nedozírné následky. V konečném důsledku i pro naši budoucnost. Musíme ale přece něco udělat. Nebo chcete najít planetu třídy M a v klidu si tam dožít? To je přece nesmysl. Nehodlám tu někde dožít v ústraní, ale... Kapitána, vyšší důstojníci na můstek. Shelbyová, rozumím. Jsme na cestě. Dořešíme to později. Co se děje, Harper? Před pár minutami touto soustavou proledli 3 maskovaní dravci. Měli dost naspěch. Na dálkových senzorech mám 8 dalších. Blíží se k nám. K nám? To snad ne. Neměli by nás vidět. Nejdou po nás. Proletí jako ty ostatní. Potvrzuji, kapitáne. Nacházíme se v soustavě, kterou Klingoni vedli útok na tento sektor.
Kdybychom takto upravili i hvězdnou kartografii, mohli bychom vidět jejich lodě v celém kvadrantu. Dobrý nápad, nadporučíku. Pošlete tam někoho. Větší přehled budeme potřebovat. Ano, madam, provedu. Dáte nějaké stopy po té anomálii? Negativní, madam. Nezachycuji ani žádné tachyony. Kapitáne, technické týmy hlásí, že poslední opravy jsou dokončeny. Jsme plně funkční. Výborně, to jsem chtěla slyšet. Co ty Klingoni? Víme, kam mají namířeno? A jsou tu někde i federační lodě? Na senzorech nejsou žádné lodi federace. Jsme jediní v oblasti, kapitáne. Kapitáne, Klingoni míří k základně Omega. To je přesné. Takhle se to odehrálo i v minulosti, tedy nyní a zde. Zachytili jsme tísňové volání ze stanice Omega. Jsou napadeni. Nějaké rozkazy, madam? Date, jak dlouho potrvá flotile reagovat? Odhadovaná reakční doba je 8 hodin, 47 minut a 55 vteřin, kapitáne. Všechny stroje stop. Posádce. Hovoří kapitán. Nacházíme se v těžké situaci. Navíc vázání hlavní časovou směrnicí. Já ale nebyla jmenována kapitánem hvězdné flotily, abych nečinně seděla a přihlížela, jak Klingoni devastují naše území a ničí naše základny. Byla jsem jmenována, abych hájila federaci a její zájmy. Federace nás nyní volá o pomoc. A my to vyslyšíme. Protože my jsme federace. A je jedno, jaký se píše čas. Očekávám vaše plné nasazení. Kdo má námitky, ať je zaznamená do lodního deníku. Možná za mne mluví emoce, ale k čertu s hlavní časovou směrnicí. Čekám na vaše rozkazy, madam. Kormidlo připraveno, kapitáne. Jsme s vámi, kapitáne. Máte naši plnou podporu. Mám skvělou posádku. Bojová pohotovost! Všichni se hlaste na svých stanovištích. Aktivovat zbraně. Zbraně aktivovány. Všechna stanoviště připravena k boji. Eđeriach, budeme potřebovat všechnu dostupnou energii do štítů. Rozumím. Strojovna připravena, kapitáne. Takže jdeme na to. Kormidlo, cíl základna Omega. Maximální warp. Kurz nastaven. Warp 9 na váš rozkaz, kapitáne. Jdeme. Raporčíku, čas do příletu. 2 minuty, madam. Základna stále odolává, ale už ne dlouho. Jak jsme na tom? Už vidíme nepřítele? Ano, madam, vidím je na monitoru. Jsou v taktickém bojovém uskupení. Kapitáne, vstupujeme do sektoru. Přecházím na impuls. Je to tu. Zvednout štíty a zaměřit hlavní loď jejich formace. Štíty na maximu. Cíl zaměřen. Johnsonová, útoční manévr Riker 3, plný impuls. Rozumím, komandére. Riker 3. Harper, Phasery, Pal. Připravit kvantová torpéda na můj rozkaz. Phasery aktivovány. Torpéda připravena. Rozumím. Torpéda plný rozptyl. Čekejte. Pal. První loď zničena. Ostatní pokračují v útoku. Skvělé. 1 pryč, 2 nám zbývají. Johnsonová, útoční manévr Genevieve 6, poloviční impuls. Provedu, komandére. Eđeriach, posilte štíty energii z hlavního defektoru. Nesmíme o ně přijít. Převádíme energii. Zatím jsme bez poškození. Využili jsme moment překvapení. O ten jsme už přišli. Harper, zaměřit phasery na obě lodi a Pal. Připravit torpéda. Rozumím? Phasery střílí. Torpéda nabitá připravena. Budou 2 salvy torpéd na první a druhou loď. Útočný vzor Alfa 7 a Pal. Zvolili jsme účinnou taktiku, ale tohle je víc než jen zmírnění následků války. To ano.
Připravit na další útok. Zaměřit torpéda, Zor Delta. Máme problém, kapitáne. Za zádí lodi zachycují silné množství tachionů. Cože? Teď ne, musíme jim pomoct. Date k operačnímu. Potvrzuji, 2 miliony kilometrů za zádí se otevírá tachyonový zlom a míří přímo k nám. Jen k nám? Úžasný. Potřebujeme získat čas. Johnsonová, na plný impuls před. Ano, madam. Plný impuls vpřed. Bez efektu. 50 000 kilometrů a rychle se přibližuje. Musíme aktivovat protiopatření, ať znovu nedojde ke škodám. Edgeriach, deaktivovat hlavní deflektor a senzorickou anténu. Na můj rozkaz, všechny stroje stop. Rozumím. Přechod na šedý režim na váš povel. Harper, rychle zaměřte poslední loď a odpalte torpéda. Rozumím, ale zaměřování selhává. Pokusím se manuálně. Připravuji salvu. Pro všechny, připravit na náraz, zabezpečte své stanoviště před tachyony, šedý režim. Všichni v pořádku? Jaká je situace? Hlaste škody. Strojovna v pořádku, díky včasnému vypnutí systému. Zapínám deflektor a senzory. Kormidlo v pořádku. Reaguje normálně. Senzory opět aktivní, kapitáne. Anomálie zcela zmizela. Ani stopy po tachionech. Poručíku, co ta torpéda? Stihla se odpálit? Ano, madam, všechno odpálena. Ale nevím, zda doletěli k cíli. Dobře. Snad jsme jim získali trochu času na evakuaci. Jsme zpátky v našem čase, u základny Omega. Došlo k infinitesimálnímu narušení časové linie. Podle Novikovova principu konzistentní historie se to, co se mělo stát, stalo tak, jak se to stalo, a vrátili jsme se dříve, než bychom stačili historii porušit. Teď už chápu, proč byla základna podle historie jen téměř zničena. Někdo jim pomohl. No, na první velení toho bylo až moc. Nevím jak vy, ale já potřebuji pořádný odpočinek. A hlavně vyprat uniformu. Zrušit pohotovost. S tou uniformou vás chápu, kapitáne. Jsem na tom dost podobně. A odpočinek bych už také uvítala. Johnsonová, zadejte kurz k základně Omega. Plný impuls. Rozumím. Už po několikáté zadávám kurz na základnu. Plný impuls na váš rozkaz. Co teď, kapitáne? Budete podávat hlášení z této delikátní mise? Myslím, a to říkám všem, že bude lepší, když si to necháme pro sebe. To porušení směrnice by v našich záznamech nevypadalo dobře. K vážnému narušení časové linie nedošlo, tak bych to ani nehlásila. No, co se týče mě, tak jsme reagovali jen na tísňové volání a po našem příletu tam nic nebylo, madam. No, už chápu Edgery, jak říkala, že máte smysl pro humor. Udělali jsme správnou věc. Ani já nevím o žádné anomálii, kapitáne. Myslím, že potom všem už to křeslo nenahání takový strach, že ne? Ne, máte pravdu. Už ne, docela se mi to líbí. Asi se mi nebude moc stýskat po komandérské hodnosti. Podle mne máte potenciál stát se dobrým kapitánem, podle všech tradic hvězdné flotily. Date, to snad byli kompliment. Děkuji, od vás si toho vážím. A teď, Johnsonová, vezměte nás domů. Aktivujte motory. Rozkaz, madam.